Ochráníš mě teda. Podívej se, on se tak bojí, že furt u mě vlezle. Chytá mě, hladí mě. Ne tak je dneska zlatý. To je co? To se bojíš. A nebudeš zítra zlobit, jo? Nebudu. Nebudeš skákat. A skákat okolo Romíškovi, nebo když budeš spinkat, tak budeš dupat schválně, budeš na mě koukat. Ne. Budeš hodnej? Jo. No, tak je ochráním, to je jasný, ne? A co, jdeme se podívat na okno? Ne. Proč ne? Protože se... A ono už je tma? Už se chodili. Tak tady jdeš podívat ale sama. Já nejdu sama, se taky bojím. Jedině půjdu s tebou, tak se nebojím, tak mám odvahu. Ale oni mají větší sílu než ty. Oni unesou 2 dospělí klidně. Ale já jsem hodná, takže půjdou pryč. Ale já se bojím, já sama nejdu. Chápeš? Některý mají tady krev všude po puse. Já vím. A Romíška kdo pohlídá? Tak Viktor. Počkej, já jdu za ním. Jako vy... Tak jdeme, jo, spolu. Jo. Počkej, jak chci světlo, proč není tady světlo? Já ti dám světlo za mnou. Vem telefon. Já jsem právě bojím. Tak pojď, už máme světlo. Oni jsou na chodníku. Počkejte. Co? Zasně tak nás neviděj. Jo? Tam na chodbě, kdyby to byli. Nejsou. Zasněte. Jo, prosím tě. No, Jdeš se mě. Neboj. boj se. Je tam něco? Bába si nevšimla. Baby by tě zachránila. Já vím. Vím. Co? Takže už můžeme rozsvítit. Jo. Kde? Už tady byli, počkej. Jste byli. Oni vyskočili. Přinesl nám fakt. Pojď sem. No, ještě bojím. Dick. Já vím. Právě. Hele, oni mi tam dali dopis. Do ty šihulky. Tak si to A vem. co, když Viktorovi dali uhlí? Nevím. Já pochybuju, že mu dali uhlí. Hej, a teď vyskočí, ne? Nestraš mě. To já tě chráním. Joj. Viktor tam nemá nic. Jaj, chudák. Tam nemá nic. Ozlobil? Trochu byl hodný, trochu zlobil, víš? Moc zlobí. A ty? Já malinko. A oni už nepídou. I přesto, že trošku si zlobil. Oni se asi nad mě zmilovali. A jo, a dal si... Ale ještě můžou přijít čerti, uvidíme. Ukaž, vytáhni dopis. Vytáhni tady to, počkej. Já vezmu ještě tohle. Zavřu okno, aby nám náhodou tady nešli, da? To je těžký. Jo. To je jak těžký. To je hodně těžký teď. Ale oni... Tohle dobrý. Tak. Počkej, já se bojím. Velká bojí se. Hele, my jsme dali to na okno ty... Čekej. Hele, přečteš mi to, ty já neumím číst. Co tam je Ti nechali napsaný? dopis, proč? Co tam je napsaný? Tak koukej. To je alarm. No jasně. Tak to otevři. Pácha, ať nejde třeba z toho oheň. No. Trošku může jít, a to nevadí. To je od čerta určitě. Protože Mikuláš nepíše. Hej, Co je? to roztrhnul. Mám tam uhlí. Určitě. Tam je jenom papír. Oh, počkej. Tak ti Já pomůžu. jsem to neostrhovala, ale ten papír. Neboj, jsem tady dal tu si- obálku jenom. No, vytáhni to. Určitě uhlí. Co to je? Vážně.
Taky spálený. No. Co to je? Co to je? Já nevím. Já už vím, a jsem to zapomněla. Co? Tak, kde jsou miminkačky, nechoděj. Romíšek zachránil. Takže nepřijdou sem. Bují. Proto tady taky přišlo na okno a tady máš, to je jako miminko, ne? Že jo? No. Takže to je takhle. Takže tam, kde jsou miminkačky, nechodí, protože nesmí, protože oni jsou malinký, by je vyrušili. Oni by se báli. Takže Romíšek je zachránil jako miminko. Oni by se báli. Pecka, no tak tady to schovej a tu ukážeš mámě. Jo. To já Ty vole. Ty jo, tak to máš, takže dneska nepřijdou. Takže se nemusíš bát, vidíš? Já jsem se bál. A co když mu kecali? Je nemůžou kecat. Mikuláš by jim dal, to nemůžou oni kecat. Já vím. No, oni jsou spravedliví čerti, jsou zlí a spravedliví. Já si to dám, až jsem aby... No, pomalu nespadneš. Ukaž, co tam máš. Co tam máš? Podívej se tady. Ukaž, pověte ho, jak chci vědět. Já vím, je to blbý, no. Co to je? Jsou brumíci? Brumíci? Vůbec blinko. Kozu. Tak je tady knížka nějaká. Co? Nejkrásnější pohádky tam je napsáno, je. Tak to pak můžeme číst. No. Ale to dali oni schválně. No. To je upozornění, dali bacha, to je schválně, protože vidíš, že koukáš jenom na YouTube. Taky první dali knížku. Aby si pohádky to, a pak můžeme koukat na televizi na pohádky. Je. Jsou dobrutky. A oni mi to nedali uhlí. Nedali? Paráda. Oni mi to nedali uhlí. A nevíš, co je to? Prasátko, ne? Prasy, jo. Jo, prasátko. Mikuláš jsem to No paráda. Mikuláše. Ten je krásný. Nevíš, co jsem dostal. Buba. Hezky. Ještě jsem Víš, proč tam asi nemáš uhlí? Nemám. Protože tady je miminko, aby to cítilo, víš, to uhlí a to je škodlivý. No ještě malinký, proto nemáš uhlí. Pískací. A A to jako ladí. vidíš, a jak oni vědí, že tady to máš ty rád? Protože tě sledujou. Co je? Co? A čokoládu. Neboj. Čoko. Krásný. Jedno uhlí jsem nedostal. A ukaž tady to. Co? Tak to je jako, to je hezké, ale víš. Jako ponožka. Tam něco ještě. To je zalepený, nebo co? Tak vytáhni to. Ne ponožku. Tam to vytáhni, no. Nějaké skrytě. To nejde vytáhnu, ale. To je nějak silný. To je nějaký kelímek. Aha. Z toho můžu pít. Víš? Že? Jo, no tak to pak rozeberem, jo? Já to teď rozeberu, to zvládnu. Dobrý. Tak jo. Jsi spokojený? Jo. Jasně, No, že vidíš to. jsem. Takže se nemusíš vůbec bát. No, Dobrý. paráda. To vytáhni, ale. Co pak vytáhnu? Tam bude trošku asi přelepený. Aspoň máme ponožky na nohy. Hele. Koukej. Ale ten černý, ale dobře přinesl ten. To je dopis. No, ale proč je tak špinavý? To máš špinavý ruce, ne, čert? Já vím. Ale ne, A všiml jsi, jak je spálený? Musel byl vařící ten čert. Máš spálený okrajek byl papír, to je co? Dobrý. Ahoj. Ahoj, mami.